Zemřel rapper Juice WRLD. V Ostravě bylo zastřeleno 6 lidí a Rihanna vydělala desítky milionů bez jediné nové skladby. Čau, vítáme tě u 60. Fresh News, který jsou kouzelný v tom, že 2x6 je 12 a 4x6 je 24, což je 24.12. už za chviličku. Na ty nezapomeň sledovat až do konce tyhle Fresh News, protože tě čeká soutěž o skvělý tenisky. Tyhle Fresh News ti přináší sportovní a lifestyleová značka Puma. Začínáme špatnou zprávou. Jeden z nejpopulárnějších rapperů současnosti a zástupce New Schoolu Juice WRLD zemřel. Důvod jeho smrti zatím neznáme. Došlo k ní však po převozu z letiště do nemocnice, na kterém ve svých 21 letech dostal záchvat. Policie v zápětí v zavazadlech Juicyho týmu našla 32 kg marihuany, lahve syrupu s obsahem kodeinu a několik zbraní. S populárním rapperem, který poměrně často rapoval o úzkostech, se na sociálních sítích loučí rapová scéna v čele s Drakem nebo u nás Izomandiasem. Jak nic nedělat a přitom si přijít na slušný prachy? No tak s tím by vám mohla poradit asi Rihanna, která bez toho, aniž by vydala letos jakoukoliv skladbu, vydělala solidních 62 milionů dolarů. Magazín Forbes zpracoval seznam nejvýdělečnějších hudebních jmen roku 2019. Riri, která přímo vděčí svým biznisovým aktivitám, vydělá víc než například letos velmi aktivní Travis Scott. První místo v žebříčku drží Taylor Swift a na záda jí dýchá Kanye West a Ed Sheeran. Na Refresher Plus ti přinášíme top 5 nejzajímavějších tenisek, které vytvořil Travis Scott. Rapper tenisky sám navrhuje, no a že mu to jde, dokazují vždy rychlé prodeje. Na fotky se podívej v našem článku, kde najdeš i model, který startuje na 43 tisících korunách. To byl pěkný dárek pod stromeček, ne? Ve světě sneakers ještě zůstaneme. Puma totiž oživila po 40 letech svůj legendární model Rider, a.k.a. první joggingový tenisky na světě. Specifický byly svýma výčnělkama na podrážce ve tvaru písmena V, který se při běhu nebo chůzi přizpůsobovaly terénu. I díky tomu začalo být běhání vnímaný jako sport, ze kterého se stal trend, tak jak ho známe dnes. Obnovená kolekce tenisek v novodobém gamingovém designu vstupuje v Česku do prodeje přesně dneska. Známe nominace 77. ročníku filmových cen Zlatý glob. Nejvíce šancí, tedy 6, získala Marriage Story a o jednu méně Tenkrát v Hollywoodu. Snímky pečlivě vybíralo 90 členů hollywoodské asociace, který výsledky vyhlásí 6. ledna. Na našem webu najdeš přehledně všechny nominace v celkem 25 kategoriích. Tak komu budeš držet palce ty? V úterý ráno Českem otřásla zpráva o střelbě v ostravské nemocnici. Během ní útočník zastřelil 6 lidí v čekárně a sám se pak střelil do hlavy. Nepochopitelný čin se odehrál v čekárně fakultní nemocnice, kde pachatel lidem mířil na hlavu a krk. Podle dostupných informací se jednalo o stavebního technika, který policii několik desítek minut unikal, než se sám připravil o život. Motivem k činu by mohlo být přesvědčení o nevylečitelné nemoci, kterou vrah údajně trpěl. Celý případ vyšetřuje policie a na našem webu o něm najdeš ty nejaktuálnější informace. Určitě jsi slyšel o slovenské tragédii, kdy v prešovském paneláku vybuchl plyn a 8 lidí přišlo o život. Na našem webu ti přinášíme kompletní zpravodajství doplněné o fotografie a video ze samotné exploze. Ta zničila několik pater vysokého věžáku, který údajně dlouhodobě nesplňoval bezpečnostní opatření. Tragédie zasáhla celé Slovensko, které se okamžitě semklo a v rámci veřejné sbírky poslalo obětem přes 1,5 milionu eur. A s nabídkou pomoci se samozřejmě můžeš připojit i ty. Ruští sportovci se nezúčastní nadcházejících letních olympijských her ani mistrovství světa ve fotbale v roce 2022. Důvodem je zákaz světový antidopingový organizace, který platí na následující 4 roky. Doping byl v Rusku organizovaný na státní úrovni a na nejvyšší sportovní události se tak dostanou pouze ti, kteří nebyli součástí obrovské kauzy, kvůli který celá země přišla už o 43 olympijských medailí. No jo, zlatý český poctivý ručičky. Upozornění, toto určitě nezkoušejte. Máme tady totiž jeden nelegální rekord. Partička kamarádů přejela napříč Severní Ameriku za pouhých 27 hodin. V rámci výzvy Cannonball Run absolvovali trasu z New Yorku do LA, která je běžným tempem odhadována na 41 hodin. Šílené tempo absolvovali upraveným Mercedesem AMG, který obsahoval i antiradar a maskování zadních světel, které měly stížit případné pronásledování policií. Na video, které pokus popisuje, se podívej na našem webu. Sladkých 16 oslavil náš oblíbený shop s teniskama Streetwear Modo Queens. Vystoupil tam Smek a Dalip, tak jsme tam vyrazili zatrsat a zjistit, jestli Smek bude disovat Maniaka a že speciální host na Dalibově albu bude Darinka Rollins. Tak se mrkni na náš kanál na úplně celý video. Ty budeš vydávat nové album. Jak se bude jmenovat? A bude se volat Teenage.
Ne teenage, ale teenrage. To není žádný beef, beef vypadá jinak. Jenomže já nebudu beefovat s lidma, kterým bych zvědal sledovanost. Já můžu beefovat jenom s lidma, který mají větší sledovanost než já. Pokud jako já ráno občas nestíháš, tak máš dvě varianty. Buď se smířit s tím, že prostě budeš mít bad hair day, anebo sáhnout po suchém šamponu. Já jsem si pro tebe připravila video, jak zvládnout i během 10 minut účes, za který se určitě nemusíš stydět. Když zjistíš, že máš 10 minut na to se nachystat, tak rozhodně zapomeň na složitosti a mysli prakticky. Čištění zubů a základní hygiena je nutnost. Pokud ale nestíháš mytí vlasů, tak raději sáhni po suchém šamponu, který ti udělá objem a nebudeš se muset schovávat pod kloboukem nebo čepicí. Já zvolila tento ve spray, který se aplikuje velmi snadno a nezanechává stopy. Přirozenosti je krása, takže se rozhodně neboj použít jen lehký make-up a kontury odlož až na večer. Zakrýkluj pod očima a místo stínů nanes jen řasenku. Nemělo by ti to zabrat víc jak 5 minut. Po ruce měj připravený i oblíbený parfém. Na komplikovaný outfit se vykašli a sáhni po základech šatníku, jako jsou džíny a obyčejné bavlněné tričko. Barvy a odvážné střihy si nech na víkendovou party, na to teď není čas. Na cestu si vem banán nebo jablko, aby si první hodiny v práci neumřel hlady. Suchých šampónů existuje několik druhů, záleží jen na tobě, který si vybereš. No a teď už slibovaná soutěž. Na našem Instagramu si hned najdi soutěžní post. Pravidla jsou easy a vyhrát můžeš tenisky Puma Liquid Cell Omega. Yes, a to soutěž končí už za pár dní, tak na nic nečekej a zároveň si kroužkuj v kalendáři 18. prosince, protože to jsou další fresh news. No a dej nám taky like a odběr.